To bude v letním horkém dnu a na bláznivém výletu. Já do houštin se rozběhnu a v houštinách se zapletu. Budu náhle něčím bled, zakoktám pár směšných věd. Budu sám a za mnou jen hádkovité smíchy žen. I vzkřiknou echa smutných skal, co jsem všechno zameškal, a větve smrků rozhoubá ironicky sladké pa. Po třetím roce společného letního pobytu v Sobotce došlo u nás k ženské vzpouře. Proč máme být pořád pohromadě? Proč se na čas nerozejít? Jsme oba lidé z testu. Jak by bylo krásné zas po sobě tesknit. Ostatně, chce-li jeden žít každé léto v Sobotce, proč by druhý nemohl mít touhu po tichém oceánu nebo po Arizoně? Miloslava Hrdličková Šrámková, na Černém vrchu 15, Praha Smíchov. V Sobotce 27.1911. Drahá Milko, jen v rychlosti první raport. Dojel včera zdráv, očekávat tetkou, Andou a dětmi. Studenti si přišli pro mne postfestum až k večernímu vlaku, z čehož jsem měl ovšem jen plezírek. Odpoledne byl na hřbitově, pak v Lukách s kluky, dnes kluky u Semtínské lípy, pak sám na kosti v Svatoprokopském přes Mladějov naspět. A již sluníčkem připražen. Karlínští chtíce nechtíce odejeli právě poledním vlakem do Prahy. Mušilo bejt. Babičce ušla hlava kolem. Jirka se stal za 14 dní v Sobotce populární. Jeho hvízdání pověstný. Leze také za každým psem do kteréhokoliv domu, zkamarádil se se všemi a bude se tu naň vzpomínat. Odpoledne mám schůzku se studenty. Večer děláme zkoušku. Žaludek mi pěkně bere. Včera Oušom byla svíčková. A myslím, že se tu pořádně sebéřu. Že si na tebe vzpomínám, to mi můžeš věřit bez šklíbení. Stal se mi malér. Zapomněl jsem v Praze speciálku soboteckou a zdejšího průvodce. V pravé horní zásuvce u stolu, vzadu za dopisní kazetou. Snad by to šlo poslat, nebo mi to aspoň přivez potom sebou. Pospíchám, buď zdráva a hodná. Mám tě rád. Tvůj Franta. Brod, 18.7.1911. Děvečko milá má, nehněvej se, jen tak slůvečko před spaním, skoro jen dobrou noc. Dojel jsem slavně. Hned odpoledne učinil jsem první návštěvu lesů. Jak jsem docházel k rozkoši, zakoptilo se nebe, vítr a lesy mi počaly vyhrávat fanfáry na přivítanou. Krásné! Byl bych plakal. Ne, přiznám se, plakal jsem. A lesy, jak já ti mám, děvečko, lesy rád. Žral jsem je, vibroval jsem čumákem jak lovecký pes. Kdyby mě byl někdo viděl, byl by mě měl za prvního kandidáta příštího blázince na rozkoši. Také jsem dostal včera prvního důkladného plaváka, dnes druhého. Dnes jsem byl 9,5 hodiny v lesích. A co jsem všecko neviděl nového? Co jsem se najed hořkého medu z Olšin? Jak jsem si dnes soustruhoval oči na kadeřnickém umění bříz? Bylo dnes totiž slunečné větrno. Báječné. Jehličnaté lesy jsou trochu proschlé, škoda. A dost, musím jít spát. PS. Jsem hrozně zdrav. Jím mnoho a piju málo alkoholu. Ve dvou dnech 2 litry piva. Dobrou noc. Teď počíná pršet. Dobrou noc. Má milá, tož v sobotu vyjedeš z Prahy? Odpoledne 1.22.
do Mladé Boleslavy přijedeš 3.46, tam po Frantíkově vzoru posvačíš kafindu a vyjedeš odtamtud 4.15. Příjezd do Sobotky 5.41. Kde už tě bude očekávat někdo, který se na tebe docela nic netěší, ale hrůza hrůzoucí. Vyjedeš z Prahy jen v tom případě, bude-li snesitelné počasí. Kdyby snad obloha byla jako pytel a hrozila vytrvaným mokváním, které by se mohlo protáhnout i přes neděli, odložíš, chtíc nechtíc, milenečko, výlet až na příští neděli, protože by to už nebylo tak hezké, kdybychom se museli jen z okna dívat do uplakaného kraje. Naší lásce by snad postačilo i to, ale bude přece lépe, když ji vyvedeme do lesu, aby se dohovořila s kukačkami. Bylo by znamenité, kdyby se mohla uvolnit z kanceláře ještě aspoň do pondělního dopoledne, abychom po celou neděli mohli být spolu. Neboť jinak bys musela jeti už v neděli večer 7.32, do Prahy bys přijela 10.17. Spojení v pondělí ráno bys měla ze Sobotky 6.53, příjezd do Prahy 9.36. Nešlo by to nějak utrhnout z příslušící ti 14-denní dovolené? Kdyby se ti podařilo utrhnout ještě celý pondělek a po případě vem to nešť i úterek, bon! Odevzdávám se do vůle Boží a budu místo jednoho dne strádat 3 dny. Dělej ale jak chceš a jak se ti dá. Do balíčku přiber si střevíce, ve kterých se ti hodně volně chodí, protože mnoho tady sedět nebudem. Také si neber na hlavu tu nedělní slaměnou pevnost, nýbrž světlý všedňáček. Můžeš si k němu z důvodu i turistických, i že se mi to skoro líbí, opatřit ji. Ale teď co, jak bych to hrome napsal? Víš, takovou tu filovou poslapničku? Klobouk se tím připoutá k hlavě odzadu, snad je to dobré i proti komárům a proti rozcuchaným vlasům. Mívají to také automobilistky a ženská aviatika snad taky ten artikl zná. Myslím... Hrome, já nevím, rozumíš li mi? Já vůbec nevím, jestli jsem se snad nepřekouk a nenosí-li se to snad jenom v zimě, ale u ženských jsem to jistě viděl. Stalo se mi to účelné i pěkné. No krátce, já nevím. Píšeš, že mi všechínko přivezeš, jen abych napsal. I ty hazarde jede. Nic vozit, to tedy píšu. Jen na papír pěkně vypíšeš, kolik má která fuchsie květu, ale nepopleť to, matličko moje, abych se v tom vyznal. A paní Kyselou požádej, aby za tvé nepřítomnosti hodně zalévala a s žádnou květinou nehýbala. Ano, a krabici tabáku, prosím tě, v Sobotce to vyrovnáme. Jinak nic nebo se budu mrzet, ani za nehýtek nic přivést. Slyšela, děvečka? Vzpomenuli si ještě na něco, napsal bych ti ještě lístek. A ty mi, prosím tě, piš, jak jsi se rozhodla. A? Stolek zavřít. Je-li třeba peněz? Vezmi ze spořitelny. Naschledanou, milenko. Tvůj Fráňa. Milá mamko, košile došly. Díky. Oběd. V Sobotce pod Humprechtem dne 24. července. Milá mamko, ty se máš. Dnes večer budeš vítat sokoly, cukruješ se s fuchciemi, Frantu máš opět na docela slušnou distanc od sebe. Snad máš dnes dokonce kedlubnu k obědu. Nechci ti nijak pokazit humor, ale musíš vyslechnout mou píseň děkovnou. Nosím v srdci onen okamžik sobotního večera, kdy jsi se vyloupla z vlaku jak ze skořápky a na celém světě nebylo v tom okamžiku jistě šťastnějšího člověka nade mne. Vpadla si do mne jako někdo, kdo nechává za sebou všechny dveře zotvírané a když mi napadlo, abych zavřel dveře, byla si již opět pryč.
Bylo to kratoučké, ale děkuji ti, že jsi přijela. Jakási tesknota také ležela nad tím kratičkým shledáním, ale to už nejde jinak. Tesknota je pod Humprechtem domovem. Jakási melancholická kukačka volá tady ze všeho, vyptává se a dává podivné otázky. A nejkrásnější růže kvetou v Sobotce na hřbitově. Leží tu český básník Václav Scholz a v Praze se o něm přednáší. Smutní tu teď také smutkem pod Humprechtským český básník Fráňa Šrámek a v Praze se o něm referuje, že je jeho kniha psána celkem roztomile. Žel, roztomilé péro leží ladem. V úterý i ve středu po celé oba dva dny štval jsem se po lesích. Včera jsem bloudil pod Semínským údolím. Kyjo, pravé ruce. V levé mladou krásnou ženu, jež vínem smíchu třísní jalovčí a me. Tak potkám já tě zas. Hruď rozhalenou. Kyj s křikem pozdravím a zpěvem uctím ženu a s vámi třetí dám se v lehkonohý běh. Jsou tam kouty krásnější ještě než v plakánku, takové doupňácké, bez jediného paprsku slunečního. Jenom skály tu mají strašné vypouklé oči, borovice mumlají a kapradiny. To jsou tady vějíře, kterými se ovívá smrt. Půjdeme-li spolu jednou pod Semínským údolím, povedeme se za ruce, abychom se jeden druhému nestratil. Poněvadž paní Klabanová mi nese už oběd a chce, aby vzala dopis sebou na poštu, činím nedobrovolný konec. Buď hodná, Kivečko má. Milá Milko, aby ses nebála o mé jedenáctky, už je o ně postaráno. Dal jsem si ušít nové boty u souseda Moravce, prvního ševce mezi hojnými soboteckými ševci. Ušil mi je během jednoho dne a včera jsem je tehdy hned oskoušel důkladnou túrou. Kost, pomníky, Dobšín, Horní Bousov, Dolní Bousov, Lhota, Sobotka obstály znamenitě, ač jsem měl nohy ještě porouchány z kleští pražského výrobku. Vyhověl sice mému přání až příliš důkladně a udělal je až příliš volné, ale spravil věc opět hned včera večer, dav do nich jakési vložky. Hlavní věc je, že mám nyní boty, v kterých mohu žrát kilometry a ne hopkat po špendlíkách. Stály sice 160 korun, ale zdají se být prýma jakosti heboučké a zároveň důkladné. Hned po obědě proženuje zase. V koupačkách teď máme pauzu. Dny jsou prochladlé, ale i tak je krásy dost, když se nabírá do huby a teče z koutku. Vrby v lukách jsou letos nadělané a bohaté, jak nebývají. A to je, pane, parády, když je vítr pročesává. Louky jedno jediné zelené rozpřáhnutí do široka, po každé pěšince v nich vrátil by se z nejraději 10krát, aby to nemělo konce. Meze vypoduškované mateří douškou a jinou voňavou strakatinou, která není o nic méně krásnější, že ji už neumíš všechnu odborně pojmenovat. Pole předežňově nakynula a kosa v nich ještě neřádí. Ne, nemůžeme říci, že by se letošní zbrklý červen nějak prohřešil. Schválně nepospíchal, abychom přišli ještě k plnému stolu. Třešňovky krvácejí a sobotecký hřbitov je v růžích. Dobrý večer, sobotecký hřbitove. Točím své výlety tak, abych je mohl ukončit i tam. Mrkneme na sebe s neboštíky pod růžemi a nemyslím, že by některý filozof věděl o životě a smrti více než já v tomto okamžiku. Totiž nic. Jenomže já toto nic cítím silně a krásně. Bez slovíček, kulacení a mudrování se, spodní muzikou. Ale to zase nic neříká, poněvadž to jsou zase jen slovíčka a se slovíčky to krátce nejde. Básničku o tom hod nenapíšu. No. A
nemrzí mě to. Jsi velmi hodná, že se udržuješ v takové světlé poloze. Soudě aspoň podle tvých dopisů. Myslívám na tebe, když bloudím krásnými místy. Přeněžný stíne stepilý. Mohu jít s vámi? Smím? Byť krásou vaší opilí, jsem také jenom stín. Nás nezmámí ten bědný klam, jehož dělem lásky zvou. My nespášeme melodram, hru pouze stínovou. Podivno to, jaké podoby vyrůstá vzdálený člověk. Ne, není chybou sejdeli na čas očí. Dálka je spravedlivější a dálka je větší básník než blízkost. Než stále z oka do oka a od úst k ústům. Říkám ti, co ti živé nikdy nepovím. A snad to někdy cítíš, že jsi sama a nejsi sama. No, a s tou pařížskou dovolenou to myslíš opravdu vážně? Je odtamtud skutečně tak blízko do Arizony? Tomu punctu tvé dovolené budu asi nucen ještě něco ti napsat. Prozatím buď jen, děvečko, hodně zdráva a stále stále o veselé noze. Adresátka dopisu Miloslava Hrdličková Šrámková se narodila 11. září 1884 v Kostelci u Jičína. Po absolvování tříleté obchodní školy ženského výrobního spolku v Praze stala se jako první žena úřednicí u magistrátu hlavního města Prahy. Brzy se dostala do společnosti anarchistických studentů a roku 1905 se obouřlivé všestudentské slavnosti setkala s Fráňou Šrámkem. Z této známosti byl svazek na celý život. I po básníkově smrti roku 1952 paní Miloslava pečovala stále o Šrámkovo dílo. Na konci života se přestěhovala do Sobotky, aby byla blízko Šrámkova hrobu a míst, která Šrámek miloval. V Sobotce také zemřela 14. srpna 1958. Miloslava Hrdličková Šrámková patřila k těm ženám své generace, které měly odvahu pustit se do života samostatně, spoléhat jen na své síly a schopnosti, žít nejen pro sebe, ale hledat smysl života v práci pro druhé. Proto se už od mládí horlivě účastnila boje za ženská práva a za spravedlivější uspořádání společnosti. Milko Němá. Abych napsal pravdu pravdoucí, obdivuji skutečně tvou pasivní rezistenci v dopisování. Důvod její je mi trochu záhadný. Že máš hodně starostí, to vím, ale že se ti nechce, srdcem nechce, spojit se se mnou na 15 minut papírovým hovorem, nad tím mi dovol trochu vrtěti hlavou. Tak, němá Milka ještě nikdy nebyla. Co je jí? Neví si s něčím rady, je jí těžko něco napsati. Kůže mi tady na slunci tak počernala, že mi teď ani s největším úžasem nemůže zblednout. No, tož. Nebo si, Milčino, srdce jenom hoví? Chtěl bych je tady mít a podržet si je proti slunci. Pak by se jí položil na dlaň a dýchl na ně. Zachvělo by se,
Nebo by se rozlétlo do všech větru jako hromádka růžových lístků? Vidím tě před sebou, ale tvých očí nevidím. Máš oči zamožené. Nebo vůbec nemáš oči. Podivno. Ale jak jsem teď udělal tenhle poslední vykřičník, už se musím zeptat, co jsem to zas všechno nenapsal. Jakou jeremiádu. A co jsem to všechno neviděl? No, hrůza. Dost. Přijedeš a vypořádám se s tebou. A neopovaž se přede mnou chodit v rouchu kajícím, čerte. Krátce. Kdy přece už přijedeš? Piš konečně, Hrome, rozštěbetej se, Vlaštovice neštěbotná, nebo tě vydědím a přidám se k sociálním demokratům. Tatík tě prosí, abys mu sebou přivezla 20 kusů amfán, počet potom vyrovná. A na to všechno ostatní hloupou prozu nezapomeň. Vrátit klíč od domu, dá ti výpověď, zaplatit kvartál. Dají ti gáži před prvním? A přijedeš už. Víš. Včera jsem v lesích zabloudil. Tatík už měřel strach, že mě zabili cigáni. Maminka ti děkuje za pěknou vzpomínku. Piš. A můžeš-li, přijeď brzo. Já vždycky měla toho tvar, co oklamat jej mohlo nejsladčej. A ženou bývala jsem nejčastěji blizoučkou někdy, jindy jenom spar, neb ženou slepl rád. A slepý šátraje sbíral svého srdce střepy. Jak lehko bylo vejít v jeho dům, když tou jsem byla po níž volal. Slib očí dvou jimž neodolal a věřil jim. A lhoucím věřil rtům. A tomu věřil nejraději, pod ranou lásky, že se chvějí. Tu nastlal kvítí, z hvězdných slov mi natkal rouch, mne slavil, zdobil, královal pýchou, že mne dobil, že den byl krásný, šťastný lov, v harf tisíc, že jsem mu svět rozezněla. Já lhát bych mu líp neuměla. Tu někdy posléz pojme děs a nelhatíš, touha hrozná. Hrobově dýchnu naň, ať pozná. Hle, odlíčena, tím jsem, jes. Pak spáchavši a pustá. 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 Pro jiné obarvím si ústa. Milko! Ha! Miličko, děkuji za pěkný psaníčko. Tvou stýskavku nebéřu tak tragicky, neboť se jedná jen o rozmarné děvče, jemuž říkají Milka. Já žiju jakoby v kolejích. Dopoledne zvoním, odpoledne větrám hlavu. Byl by to docela pěkný očistec, po kterém by mělo následovat nebe, ale poněvadž příští týden očekávám tebe, bude to spíš peklo. Korekturu léta dnes odesílám. A ty žij, jak se sluší na
ženštínu. Všichni tě pozdravují. Tvůj Franta. V sobotce dne 9. září 1936. Milá Milko, rodácký sjezd spojený s desetidenní okresní výstavou se skvěle vydařil. Nikdy se ještě Sobotka tak nehemžil. Byla pod prapory, pod chvojí a muziky po 3 dny ani nepřestaly hrát. Krásný byl Humprecht. Po 3 večery do noci svítil velikýma sovýma očima. Léto jsme zahráli sourodákům 2x, v sobotu a v neděli. Při 3. dějství jsme měli dojem, že nám v hledišti všichni umřeli. Takovým bezdechým tichem zelo odtamtud. Poprvé jsme hráli s novými osvětlovacími prostředky a měli jsme zvečeřívání a měsíc, že by to kvapil lépe nesvedl. Přiznám se, že je mi v tom tichu bližší než v onom hemžení. Posledním sobotním lístkem oznamuješ mi návrat do Prahy a dneska si už tedy v jednom kole. Zatím se počasí pořádně zaškaredilo a počal jsem již vážně pomýšlet na to, že této soboty vezmu Žulíka. Ale dnes jsem si postavil hlavu a hodlám si vytrucovat tady ještě trochu sluníčka až do 19. téhož měsíce. Všechno se zdá, že po tomhle nevlídném intermecu nám zahraje příroda zářící podzimní kousek, až nám budou oči přeh. Už nám to provedla po 2 dny v předposledním týdnu a nějaké bláznivosti má ještě za lubem. Tu máš například takovýhle podivný zjev. Špačkové již houfovaly, odletěly, ale hned se zas vrátily do svých budek. Vlašťovky přestaly houfovat. Stařešinové našeho kraje z toho usuzují na krásný ještě dlouhý podzimek. Nu a na kousku jeho bych si tedy rád ještě zmlsl. Čestné slovo, než jsem těchto pár řádek napsal, nebe se probralo z úplné černoty do krásného slunečna. No jak dlouho ještě? Nebo že by už dneska měl počítit ten zázrak? Ne, ne. Já hádám na zlepšení až od zítřejšího odpoledne. Na tebe už se moc těším. Na Prahu ne, na své pražské sousedy nejméně. Buď až do shledání zdráva, tvůj starý Franta. Nenatrháš z nebe hvězd a přece věř, že natrháš. V boj marný, když se nevrháš, to za to vázneš bílou cest a večer tiskne bradu v pěst, svůj oheň čadit zříš a cibíš v noc. Hluchého srdce nemá stráž. Ač cesty nikam nevedou, ty jsi po nich šel a šel jsi rád. Těch cest se nesmíš ptát. Tak není cest, jen lidé jdou a jedna z hvězd je vždycky tvou a v té ti zazní odpověď, až přestaneš se ptát. Po létě měla 4 pich a kdo ji v létě miloval, ten každý ze 4 o ně spich na památku jméno dal. V očích jí dlouho prodlel dřív, než prudce skanul na ústa. Pod 2 sluncem 4 div, znamínek 4 ústa. A vyprovázet netřeba, až k lesům slyšíš vlaku hvist. Tu slyšíc ruku pozvedá, by 4 se dotkla míst. Ty vlaku, šťastně dojedeš. Co z lese viděl, pochováš. Já krásně pochovávám též. Ty 4., ty se ještě ptáš? Ty pomalu kurenne. A kdy to jede? Víš, Bůh. Tak si počkáme.
nás vzal? No a to tady nesmeme chat. Nebo dám, nebo dám. Jo.